Ahoj, je 6. února a toto je 35. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Vlastně to právě rok, co jsem na volné noze. Uteklo to neuvěřitelně. Hodně jsem toho zvládl, hodně se naučil a hodně je toho ještě přede mnou. Ale mám z toho opravdu radost. Včera večer jsem mohl konečně zveřejnit další dva vzájemně související balíčky, o kterých jsem snil již od roku 2016. Snad s každým projektem, na kterém jsem dělal, jsem narazil na situaci, kdy mi chyběla jejich existence, ale dosud na ně nebyl prostor. Až teď. Desítky řádků ušetřeného zdrojového kódu, o to přehlednější zbytek aplikace, flexibilní možnost použití komponenty odkudkoliv a mnoho dalšího potenciálu, který bude potřeba na cestě za Open Source Hyper Automation platformou. No prostě radost. V průběhu minulého týdne jsem si dal také dohromady podklady k daním za minulý rok a pomalu sbírám informace k dalšímu velkému projektu. V tomto týdnu bych se rád pustil do další komponenty, která mi chybí přibližně stejnou dobu, která by měla umožnit lepší práci s něčím, čemu se říká Flash Message. A jestli mě dobře sledujete a říkáte si, co ten PAC Playground, kde to je, to se na to vykašlal? Nebojte, i když to tak možná nevypadá, dělá se na tom. A vidíte, s každým projektem jsem narazil na potřebu, aby tyhle balíčky existovaly a ani tento nebyl výjimka. Pro dnešek je to všechno, děkuji, že mě sledujete, přeju vám, ať se daří, ať jste zdraví a ahoj!